Já jsem Iveta a to je můj miláček Chucky. Je nesmírně chytrý, společenský a já ho strašně miluju. Za mě určitě ano. Ano. 3krát ano. Výborně, šikovný, dobře. Ještě políbu. Červený. Paráda, výborně. A žlutej. Paráda. Ptal jsi se, komu fandím? Myslím si, že by měl vyhrát pes. Ale příklad, záčas jsem si neholila nohy. Sundej. Ještě vám chytím to. Já, jo, tam Já bych vám rád představil svoji kamarádku. Ona jsem původně nechtěla, ona byla taková jako nesmělá, ale je to první mistryně světa v noci založeném sportu Grace Bottle. No, to je ona. To je ona. To je ona. No, no. Fajn. Potešili, prekvapili, veľmi vidiviči. Zatiaľ. Keď toto bolo z Ostrandy, tak sa teším na to, keď to budete robiť naozaj. Preto to máte áno odo mňa. A ještě dej pac. Tak. A vykládej, zpívej. Jo, zpívej. Poviem ti, dievča moje zlaté, neexistujú ľudia, ktorí sa to učia 30 rokov a nedostanú sa tam, kde si sa dostala ty dnes. Mrtvý pejsek. Tak, všem zamávej. Tak, takže packu na to. A druhou. Táň. Sedí. Dobře, super. Cože to? Já tomu nevěřím. To ťa kdo naučil? Můj strejda. Samozřejmě, že máš ano, uvidíme se určitě. Lehni. Lehni. A kolik? Ne, nic, to byl for. Dobrý si. Horami a zásadními dolinami v ďalekej krajine na Morave sa narodilo malé šteniatko. Biele a volalo sa Polinka. Ale psík bol smutný, lebo panička nevedela, čo má s ním robiť. A tak našli na internete erotice. A tam nás naučili, ako byť veselý pes. Veselý pes. Jo, a učili sme nás tam samé blbosti. A tak sme tam chodili veľa rokov. Až po čase sa paničke zdalo, že je tu málo. A tak sa do rodiny priplistila malá čierna potvora Alika. Že? A odtedy u nás bolo veselo a veselo. Bude to mít hodně, ta tvoje smečka, těžký. Já teďka úplně na závěr chci promluvit k pejsku. Milí pejskové, v normálním životě by vás žádná nemohla ohrozit. Dneska je to jiný. Pojď sem, ty můj pejsku. Pojď sem, ty můj pejsku. Sundej. Děkuju. Sundej. Děkuju. Ty jsi moje zlatíčko, ano, ty jsi moje zlatíčko. Sundej. A ví? Kroze. Super, to je dobře. To je dobře, to je vrcholné naše číslo, to jsme pilovali 5 let. Je vidět, že lidi chtějí změnu. Vůbec bych se nedívala, kdyby vyhrál pejsek. Surikata,
Super. Otočka. Otočka. Co ještě umíš? Lehni. Plas. Pořádně. Jdi do prdele. Dobře. Aby to bylo rychle a nezůstal tady po nás bydec. Dory, drž, jdeme uklidit. Pojď. Jdeme, pojď. Snad poprvé, kdy to řeknu, že mě nějak úplně nevadí, že jako ani jedno neděláš dokonale. Protože je vidět, že ti to baví. Takéto neučesané, takéto je strápaté celé. Mňa to týmto spôsobom baví. Je to 3-krát ráno, postupuješ. Když večer, tak v 11 přijdem z tréninku, tak má tak strašně unavenou paničku, že si ji prostě musí vyslíknout. Víš, Agri? Agri? Takže já si tam sednu. Řeknu, Agri? Ano, ano. Jufi, tady. Rukavice. Pojď pracovat. Že toto bolo najodvážnejšie vystúpenie. Nevyhráš ani náhodou. S najväčšou pravdepodobnosťou budeš posledný. Ale veľká odvaha a môj úprimný rešpekt. Ale ja som divný. Ale